Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer, dneska trošku uplakaný a deštivý vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu dalšího vydání zpravodajského pořadu studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. Máme tady trošičku pár změn. Budeme, jak jsem avizoval v předchozích vysíláních, technicky expandovat. A já bych vás rád upozornil na jednu věc, a to na tu, že v podstatě některé důležité zprávy, ty nejdůležitější, které zazní nebo zaznívají v našem pořadu, tak najdete i na facebookových stránkách Svobodného rádia v tištěné podobě, tudíž můžete se k těmto zprávám vracet i tímto způsobem. Tak, než se pustím do dnešních zpráv, tak mi dovolte jednu politickou, velice ožehavou záležitost. V Rakousku byly volby. Vyhrála tam FPO, Svobodní, v čele s panem Kiklem. V Německu byly ve třech spolkových zemích volby, vyhráli, anebo byly těsně na druhém místě. Jedná se o spolkové země Braniborsko, Durynsko a ještě jedna spolková země, tak tam samozřejmě velice silnou pozici získala AfD. Já chci jenom hovořit o tom, že ten mainstreamový, ten takzvaně liberálně demokratický establishment se všemi zuby nechty snaží odstřihnout od, řekněme, provádění svých politik tyto vítězné strany, ať už se jedná o Rakousko, nebo ať už se jedná o Německo. V Německu dokonce protiústavně, protože to, co se děje proti AfD v Německu, už hraničí nebo překročilo hranice úplně všeho. Jenom ve stručnosti, protože se mi to do dnešních zpráv nevešlo, tak za prvé na celospolkovou AfD nyní podávají někteří poslanci německého parlamentu, tedy Bundestagu, na celospolkové úrovni žádost o její zákaz, její plný zákaz. Pokud by se jim to nepovedlo, jakože se jim to asi zřejmě nepovede, protože ta procedura je na několik let a tím, kolik má AfD hlasu a jak je silná, tak by to bylo velice komplikované, tak mají připravenou ještě další takový postup a tím je zákaz AfD na zemských úrovních. To znamená zakazovat postupně v každé spolkové zemi AfD. Co se týká Durynského parlamentu, tak tam jsou velké otřesy, protože tam AfD vyhrála a tím, že vyhrála, tak má třetinu v zemském parlamentu a tím získává i takzvanou blokační menšinu. Protože samozřejmě těm koaličním stranám, těm etablovaným stranám jako SPD, Zelení a tak dále, CDU samozřejmě, tak nyní narychlo mění legislativu tak, aby právě o tuto blokační menšinu nebo o tu možnost té blokace AfD přišla. Zkrátka dobře, tento politický režim využije všech možností, jak i když zvítězí ty opoziční strany nebo dostanou silný mandát, jak je odstříhnout od své moci. Tak to jenom na úvod a nyní přejdeme hned k dnešním zprávám, protože jich mám skutečně velmi mnoho. O
OSN chce převzít v zájmu vlivných nadnárodních organizací moc nad členskými státy. Absolutní cenzura s kontrolou obsahu na internetu k vyvolání krizí a jejich řízení pod vedením právě OSN. Pokud organizace OSN získají více pravomocí zasahovat do svrchovaných práv národních států, bude nejenže ohrožena demokracie, ale ona úplně zanikne. OSN chce totiž vytvořit jakousi světovou vládu ovládanou velkými korporacemi, politickými neziskovými organizacemi, investory, samozvanými filantropy a bankami za přímého ovládání politiků. Vyplývá to ze závěru akčních dnů summitu budoucnosti Summit of the Future Action Days, konaných ve dnech 20. a 21. září v New Yorku a zde představených nových globálních paktů. Klimatická politika a její Green Deal, pandemie a politika lockdownu a povinného očkování, všudy přítomná genderová a LGBT ideologie, válečné zbrojení a vedení válečných konfliktů. To jsou otázky, které jsou postupně organizovány a vedeny v souladu s agendou 2030 udržitelného rozvoje. OSN nyní požaduje prostřednictvím paktu pro budoucnost nejen enormní navýšení jejího financování, ale i absolutní kontrolu a cenzuru jak veškerého obsahu na internetu, tak vedení a kontroly vývoje umělé inteligence, jak jednoznačně vyplývá z globálního digitálního paktu. Velký důraz je kladen na děti a mládež, která má dostávat pouze pravdivé a ověřené informace. No o jejich pravosti mají rozhodovat fakt-čekři z řad politických neziskových organizací. Jakákoliv kritika bude absolutně nepřípustná. Do rozhodovacích a řídících procesů jsou zahrnuty banky, korporace, investoři, politické neziskové organizace a politici, kteří mají za úkol implementovat novou legislativu na národních úrovních. Nové zákony musí být podle těch navrhovaných paktů v souladu s globální agendou 2030. Národní zájem je zcela ignorován. Velkou roli zde hrají samozvaní filantropové. Bill Gates 5. září 2024 v rozhovoru pro televizi CNBC uvedl, že svět stojí před dvěma možnými katastrofami. Buď planetu zasáhne další globální pandemie, nebo další velká světová válka. Obě krize mohou zastavit přelidnění, které je největším problémem změny klimatu. Pro Billa Gatese zůstává jen mučivá otázka, zda investovat do zbrojení nebo do nového očkování. Bill Gates odkazuje na spoustu nepokojů ve světě, které by mohly vyvolat velkou válku. Ale i když se tomuto konfliktu podaří zabránit, pak dojde k další pandemii, nejspíše v průběhu příštích 25 let. To řekl Gates televizi CNBC. No a země, od které svět očekával, že se ujme vedení a bude vzorem, tato očekávání nenaplnila. Přestože se z pandemie koronaviru poučila, je to bohužel mnohem méně, než jsem očekával. Tak to hovořil Gates dále v televizi o Americe. Cenzura v souvislosti s COVID-19 a očkováním, jak ji praktikoval Zuckerberg na příkaz FBI a Bidenovy mafie, Gatesovi zjevně nestačila. Nedávno Gates navrhl využít umělou inteligenci k tomu, aby kritiku očkování na sociálních sítích v budoucnu v reálném čase mazala a tím zabránila jejímu vzniku. Úspěšný zatím nebyl ani nápad na elektronické tetování, který doufal prosadit během pandemie. Po 15 dnech od vysílání tohoto rozhovoru v CNBC se uskutečnily akční dny summitu budoucnosti v OSN v New Yorku, které doslovně cenzorským přáním Billa Gatese vycházejí naprosto vstříc. V České republice nikdo závěry a dokumenty předložené na summitu budoucnosti veřejnosti nepředstavil. Není známo, zda se Česká republika prostřednictvím svého politického zástupce k novým globálním paktům připojí. V Německu o navrhované ústřední úloze OSN v rámci řízení tzv.
otřesových událostí hovořila ve čtvrtek 26. září v německém parlamentu místopředsedkyně Alternativy pro Německo AFD Beatrix von Storchová. A já nyní ten její projev přečtu v českém jazyce. O víkendu se v New Yorku konal summit OSN o budoucnosti. Všichni pějí chválu na mezinárodní společenství. S frázemi, které mají zakrýt, o co tam šlo. O zrušení národního státu, zničení demokracie a nastolení světové vlády. To vše se v těch paktech můžete dočíst. Pardon. Veřejně dostupná agenda, s níž generální tajemník OSN Guterres oficiálně vystoupil na summitu, není nic jiného než příprava globálního státního převratu. O cílech OSN si můžete přečíst ve strategickém dokumentu. Posílení mezinárodní reakce na složité globální otřesové události. Platforma pro mimořádné situace. Nouzová vláda. Guterres vyzval členské státy, aby o tom rozhodli. Generální tajemník má trvalou pravomoc automaticky zřídit a uvést do provozu nouzovou platformu v případě globálního šoku, zajistit politické vedení na vysoké úrovni. Opakuji, že politické vedení světa má v případě krize převzít generální tajemník OSN a jeho nouzová vláda. To si můžete v těch paktech přečíst. A krize může mít mnoho příčin. Klimatické a ekologické události, pandemie, finanční krize, kybernetické útoky, události ve vesmíru a prostě nepředvídatelná rizika. Generální tajemník by sám rozhodl, kdy by měla být tato mimořádná vláda ustavena. A také kdo do této nouzové vlády patří konkrétně. Relevantní aktéři, včetně soukromého sektoru, občanské společnosti a akademické obce. Podle jeho prohlášení sem patří mezinárodní finanční instituce, fondy, specializované agentury. Víme, kdo to je. Mezinárodní měnový fond, BlackRock, nadace Billa a Melindy Gatesových, Rockefellerova nadace, Greenpeace, armáda nevládních organizací financovaných ze Silicon Valley, a samozřejmě samotné velké technologické společnosti, které v New Yorku prosadily svou agendu v podobě globálního digitálního paktu. V případě šoku tito lidé vytvoří světovou vládu s dalekosáhlými pravomocemi. Příhodně chtěl sám generální tajemník také stanovit, že může kdykoliv a podle svého uvážení prodloužit platnost mimořádné vlády na tak dlouho, jak bude třeba. Jinými slovy, generální tajemník chce sám rozhodovat o výjimečném stavu a o tom, jak dlouho bude trvat. Národní stát již není suverénní. Suverénní je Organizace spojených národů, přesněji řečeno, muž v jejím čele a lobistické organizace, které kolem sebe shromažďuje. O úloze těchto organizací se také hovoří s vděčnou otevřeností. Závazek lobovat u klíčových aktérů. Závazek dosáhnout rozhodné politické změny kurzu. Jinými slovy, členové krizových platform od Gatese po BlackRock by měli vyvíjet tlak na vlády jednotlivých zemí, aby prosadili agendu OSN. Annalena Baerbocková chtěla tento totalitní plán realizovat jedna ku jedné až do samého konce. Pouze za tento pokus o útok na naší FDGO by měla následovat příkladu Langové a Nouripura a odstoupit. Právě díky odporu ostatních zemí se od tohoto cíle neupustilo, ale byl přeformulován a utajen tak, aby proběhl co nejméně nápadně a občané se proti němu nebouřili. Na summitu budoucnosti výsledné dokumenty v rámci akce 54 se nyní uvádí. Posílení mezinárodní reakce na globální otřesy, to je Guterresovo systém reakce na krize. Uvádí se v něm. Podpora koordinace celého mnohostranného systému, to je vedoucí úloha platformy pro mimořádné události. Emergency government, tedy ta takzvaná nouzová vláda. A píše se tam, v rámci této iniciativy je třeba přijmout opatření, která by mohla být přijata spolupráce s příslušnými zúčastněnými stranami.
Jedná se o velké technologické společnosti, velké farmaceutické společnosti, velké datové společnosti, jejich nevládní organizace, nadace a lobbystické organizace. O tom rozhodují státy ve valném shromáždění OSN, tedy 193 států. Podle Transparency International jsou 2/3 z nich skorumpované nebo velmi skorumpované a podle Economist Democracy Index je pouze 77 z nich demokratických. To není ani 40%. Drtivá většina z nich jsou diktatury a autoritářské režimy. Demokratická rozhodnutí s většinou ze skorumpovaných diktátorských a autoritářských států, to je jejich světová demokracie OSN. AfD ji odmítá. Chráníme demokracii, protože jsme demokraté. Od nich nepotřebujeme žádné globální pakty pro digitalizaci a migraci, žádné dohody o klimatu a žádné pandemické dohody. A už vůbec ne žádnou světovou vládu. Tomuto šílenství můžete tleskat. My ho zastavíme. Tak a já jsem na to měl samozřejmě minulý týden o víkendu dvouhodinový pořad, takže si ho můžete pustit, pokud jste ho neslyšeli. Ale i takovéto projevy a proslovy, které jasně hovoří a jasně jdou k věci, zaznívají v německém Bundestagu, bohužel nikoliv u nás v českém parlamentu. No nic, jdeme na další zprávu. Tak, než se dostanu k další zprávě, já tady vidím na grafu rádiového softwaru, že nám tu padá hlavní stream. Opět jsou zde velké útoky, takže já vás poprosím, pokud by vám to spadlo, využijte i dalších náhradních streamů a přepněte se na ně. Bezpečnostní situace na Blízkém východě eskaluje. Izrael plánuje po raketovém útoku masivní protiútok na Irán. Po iránském útoku na Izrael, který zahrnoval přibližně 200 balistických raket, plánuje židovský stát masivní protiútok. Americký portál Axios informoval, že Izrael bude během několika dní reagovat na iránskou agresi a může se očekávat rozsáhlá regionální válka. Izrael před odpálením rakety varoval iránský režim muláhů. Jak uvádí deník Wall Street Journal, Izrael vyslal islamistickému vedení v Teheránu jasný vzkaz. Jakýkoliv iránský útok povede k vojenskému úderu na iránský jaderný program nebo jeho ekonomicky důležitá ropná zařízení. Izraelský novinář Ron Ben Yashi, považovaný za velmi dobře informovaného, upozorňuje, že Izrael již vede válku na více frontách proti Hamásu v Gaze a Hizbaláhu v Libanonu. Vzhledem k této situaci zvolí izraelská vláda odpověď, kterou USA samozřejmě považují za legitimní a která zároveň slouží k uzavření této kapitoly, aby se mohla soustředit na Libanon a jeho další fronty. Teherán již v dubnu vypálil na Izrael více než 300 dronů a raket. S pomocí mezinárodních partnerů Izrael téměř všechny rakety zachytil a upustil od většího protiútoku. Šéf izraelské bezpečnostní rady Zachiha Negby však v létě v rozhovoru pro Bild s Paulem Rosenheimerem jasně řekl, že jeho země po dalším iránském útoku masivně udeří. Citát: druhé odvetě by se nevyhnul. Bylo to naléhavé varování Teheránu, které muláhové vrstvy vládnoucí elity, která má značný vliv na rozhodování v zemi, ignorovali. Podle zprávy Axiosu chce Izrael tato varování proměnit ve skutečnost. Iránská ropná zařízení se považují za pravděpodobný cíl, ale nejsou jediným možným cílem. V úvahu přichází také cílené zabíjení a zvažovalo se vyřazení iránských systémů protivzdušné obrany. Odborník na terorismus a bezpečnost Petr Neumann z King's College London vysvětlil, citát: strategický smysl má zaútočit na jaderný zbrojní program, protože ten je pro Izrael největší hrozbou. Dále dodal, že jaderná bomba v rukou muláhu by změnila pravidla hry. Izrael má nyní výhodnou příležitost a konkrétní důvod k útoku, říká Neumann a dodává: nepovede to k úplnému zničení jaderného zbrojního programu,
ale poškodí ho to takovým způsobem, že Írán nebude mít možnost ho rozvíjet tak, aby se v dohledné době stal hrozbou pro Izrael. No, Izrael se chystá zahájit odvetu za íránský útok, jak napsal ve středu s odvoláním na izraelské představitele, tedy server Axios. Izraelská armáda, IDF, plánuje zapojit obrněné jednotky a pěchotu do operace proti teroristickému hnutí Hizbalách na jihu Libanonu. IDF vyzvala k evakuaci vesnic v oblasti a v noci na středu podnikla nové údery v okolí Bejrútu na teroristické cíle. Izraelská armáda zdůraznila, že navzdory vyslání nových jednotek zůstane pozemní operace na jihu Libanonu omezená a lokalizovaná a zaměřená na ničení tunelu a další infrastruktury Hizbaláhu v příhraniční oblasti. V plánu nejsou žádné větší operace zaměřené na Bejrút a velká města v jižní části země. Ve středu ráno byli dva izraelští vojáci zabiti a 18 dalších zraněno v bojích s Hizbaláhem v oblasti u jiholibanonské vesnice Udaisa. Hizbalách údajně dělostřelectvem a raketami zaútočil i na pozice izraelské armády v příhraničních osadách Štula a Misgaf Am. Agentura Reuters informovala o prohlášení Hizbaláhu, že se jeho bojovníci střetli s izraelskou armádou u vesnice Maurun al-Ras. Oznámené nasazení pěchoty a obrněných jednotek z 36. divize, včetně brigády Golany, 188. obrněné brigády a 6. pěší brigády naznačuje, že vojenská operace už přesáhla rámec omezených průniků speciálních sil. Tak potom samozřejmě ten článek dál se zaobírá dalšími různými místy, kde jsou ty boje, ale to, myslím, pro nás stačí a my přejdeme na další zprávu. Historický úspěch FPÖ, tedy svobodných v Rakousku. Politický mainstream chce drtivé vítězství FPÖ jednoduše ignorovat. FPÖ dosáhla v Rakousku svého historicky nejlepšího výsledku ve volbách do Národní rady se zhruba 29% hlasů. V souladu s tím si všechny ostatní systémové strany vedly dramaticky špatně. Druhá předchozí vládní strana, strana zelených, ztratila 5,87% hlasů a skončila s 8,3%. Obě předchozí vládní strany dohromady ztratily dobrou třetinu dosavadní podpory. Postih pro tyto dvě strany jen těžko mohl být dramatičtější. Stejně jako v Německu proti AfD byla i v Rakousku proti FPÖ postavena jakási pomyslná ohnivá zeď. A všechny ostatní strany se navzájem ujišťují, že s FPÖ nechtějí vytvořit koalici. Stejně jako v Německu reprezentuje sesterská strana CDU ÖVP konzervativní elektorát. Stejně jako v Německu pod vedením Merklové prováděla ÖVP spolu se zelenými levicovou politiku proti zájmům vlastních voličů. Klíčové body této politiky jsou velmi dobře známy. Žádný odpor proti nelegálnímu přistěhovalectví falešných žadatelů o azyl, klimatické podvody, daň z CO2, zákaz spalovacích motorů a podobně. Propagace LGBTQ nesmyslů se vším jejich známou odpudivostí. Reorganizace školského systému, včetně univerzit směrem k levicové vzdělávací politice. No a podpora zničujících sankcí proti Rusku a postupné rušení rakouské neutrality. Klíčové slovo Sky Shield. Voliči podle toho ve volbách reagovali. Nyní má vše zůstat při starém. Spolkový kancléř Nehammer se nyní odvolává na svůj slib před volbami, že s FPÖ nevytvoří koalici. To by tedy byl první slib, který chce dodržet. Mohl by vytvořit koalici s SPÖ, která s 21,05% hlasů dosáhla svého nejhoršího výsledku v historii. Tato koalice by měla přebytek přesně jednoho mandátu. V praxi by však takto malá většina nebyla schopna jednat. Jednalo by se o klasickou koalici poražených, která by opět ignorovala vůli Rakušanů. Je to v podstatě stejná situace, jako když při posledních parlamentních volbách v České republice zvítězila pětikoalice. Z
Z Rakouska ale přichází velice varovná zpráva, která se týká i té první zprávy, o které jsme hovořili, tedy těch paktech OSN, protože elektronické očkovací průkazy přináší i povinné očkování, například na opičí neštovice. Rakousko zavedlo povinný digitální očkovací průkaz. Dne 30. září byl v Rakousku celostátně zaveden elektronický očkovací průkaz, takzvaný e-impfpass. Neexistuje žádné ustanovení o zrušení registrace, tedy musí ho mít všichni. Ministerstvo zdravotnictví projekt prodává jako úlevu pro pacienty, zatímco ochránci údajů a kritici varují před značnými riziky pro bezpečnost citlivých lékařských údajů. Ale to není všechno. Od pondělí bude v elektronickém nebo je v elektronickém záznamu o očkování povinné očkování, prosím vás, povinné očkování, to znamená, že ho každý musí mít. Povinné očkování proti koronaviru, opičím neštovicím, chřipce a HPV. Ve střednědobém horizontu bude mít k těmto údajům přístup ministr zdravotnictví, stejně jako úřady, a nakonec v případě nouze i WHO a další mezinárodní organizace. Kritici se obávají, že tato nová digitální infrastruktura otevře dveře sledování všech občanů. Ministerstvo zdravotnictví pod vedením Johannese Raucha, samozřejmě ze strany zelených, naopak vidí v novém systému pouze výhody. Úředníci tvrdí, že jim umožní lépe a rychleji reagovat při propuknutí nemoci. Tvrdí také, že k údajům mají přístup pouze pacienti a lékaři, kteří je ošetřují. Výjimka by existovala pouze v případě krize, což by úřadům umožnilo snadněji informovat občany. Aktivista za ochranu údajů Georg Markus Kainz zavedení ostře kritizuje. V nedávném článku vyjádřil své obavy, cituji: problém je se všemi údaji, pokud jsou někde uloženy nezašifrované. Stačí nařízení a mohou tyto údaje zpřístupnit jiné organizaci. Touha rozšířit využití těchto dat je velká. Kainz se také obává, že kontroverzní opatření, jako je výluka pro neočkované, tedy lockdown pro neočkované, by se s novým elektronickým očkovacím průkazem zaváděla mnohem snadněji. Právní základ pro zavedení elektronického očkovacího průkazu byl vytvořen již novelou zákona o zdravotnické telematice na podzim v roce 2020. Ta upravuje elektronické předávání osobních zdravotních údajů a vytvořila právní základ pro nový digitální očkovací průkaz. Zákon výslovně nestanoví možnost zrušení registrace, protože kompletní dokumentace je ve veřejném zájmu. Údaje o očkování jsou uloženy v centrálním rakouském registru očkování. To umožňuje kompletní a standardizovanou dokumentaci všech očkování, kterou si mohou občané prohlédnout prostřednictvím portálu Elga. V budoucnu má být papírový záznam o očkování zcela nahrazen elektronickým, jak informuje Rakouský Express. No a kdo se staví jako jediná strana proti tomuto digitálnímu sledování a proti povinnému očkování? Ve volbách vítězná strana FPO. Nakonec zřejmě dojde k dohodě na územním uspořádání Ukrajiny. Ukrajina se otvírá jednání o územním kompromisu s Ruskem. Ukrajina je připravena zahájit jednání o možném územním kompromisu v rámci dohody o klidu zbraní s Ruskou federací. Informuje o tom britský list The Financial Times, který se odvolává na několik evropských diplomatů. Nový ukrajinský šéf diplomacie Andrej Sibiha během své první cesty do Spojených států projednal se západními partnery možná kompromisní řešení, což naznačuje významnou změnu v přístupu Kyjeva k mírovým jednáním. Stále otevřeněji hovoříme o tom, jak to
skončí a čeho by se Ukrajina musela vzdát, aby dosáhla trvalé mírové dohody, uvedl jeden z diplomatů. Tato slova reflektují posun v atmosféře, kdy před 6 měsíci byla podobná témata považována za absolutní tabu. No a Petr Pavel připustil částečná postoupení ukrajinského území Rusku. Podobné názory vyjádřil tedy i český prezident Petr Pavel, který v rozhovoru pro americký deník The New York Times konstatoval, že nejpravděpodobnějším výsledkem války bude částečné postoupení ukrajinského území Ruské federaci. Podle něj ani Ukrajina, ani Rusko nemohou očekávat, že dosáhnou svých maximálních cílů. Mluvit o porážce Ukrajiny nebo o porážce Ruska, to se prostě nestane, dodal Pavel. No a zajímavý je taky průzkum nálad obyvatel přímo na Ukrajině, protože změny v postoji k mírovým jednáním jsou patrné i ve veřejném mínění právě na Ukrajině. Průzkum Kyjevského mezinárodního sociologického institutu totiž ukázal, že 57% oslovených respondentů, tedy nadpoloviční většina, podporuje zapojení Kyjeva do mírových jednání s Moskvou, což je nárůst oproti 33% z minulého roku. A máme tady ještě jeden naprosto aktuální vývoj, je to zpráva z dneška, zpráva, která hovoří o tom, že Německo zřejmě naváže opět komunikaci s Ruskem. Olaf Scholz zvažuje obnovení kontaktu s Vladimírem Putinem. Německý kancléř Olaf Scholz se nachází na prahu historického rozhodnutí. Po téměř 2leté odmlce uvažuje o telefonátu s ruským prezidentem Vladimírem Putinem. Tento krok by mohl být klíčovým momentem v diplomatických vztazích mezi Německem a Ruskem, zejména v kontextu aktuální napjaté situace na Ukrajině. Podle informací, které získal časopis Die Zeit z vládních kruhů, by se telefonát mohl uskutečnit před listopadovým zasedáním G20 v Brazílii. Dosud však nebylo oficiálně požádáno o rozhovor, což značí, že zatím probíhá spíš fáze plánování než konkrétních jednání. Scholz by se stal v tom případě prvním šéfem vlády nejdůležitější země, která podporuje Ukrajinu, který by obnovil přímý kontakt s Putinem. Poslední telefonát mezi oběma státníky se odehrál v prosinci 2022. Od té doby se situace v regionu značně zkomplikovala. Americký prezident Joe Biden, francouzský prezident Emmanuel Macron a bývalý britský premiér Boris Johnson také naposledy jednali s Putinem v roce 2022, což samozřejmě ukazuje na stagnaci vysoké diplomatické úrovně komunikace Západu s Ruskem. No a aktuálně zůstává situace na Ukrajině napjatá. Rusko již několik měsíců útočí na dodávky energie země. S příchodem zimy se situace stává stále urgentnější. O dalším směru podpory Ukrajiny se má jednat v Německu v polovině října, přičemž na jednání byl pozván americký prezident Joe Biden. Spojené státy a Německo se tak nadále profilují jako největší dodavatelé zbraní pro Ukrajinu. Mezitím ruský prezident Putin nedávno oznámil, že rozšíří kritéria pro možné použití jaderných zbraní. Toto prohlášení bylo pozorovateli na západě vnímáno jako hrozba, která se dotýká i západních příznivců Ukrajiny. No, kromě toho Rusko oznámilo svůj záměr výrazně zvýšit své vojenské výdaje. V rozpočtu na příští rok se počítá s přibližně 130 miliardami eur, což představuje nárůst o zhruba 30%. Tak a nyní, než
se podíváme i k nám do České republiky, tak ještě jedna velice důležitá informace, nebo zajímavá informace z USA. George Soros se zmocnil těsně před volbami stovek rozhlasových stanic. Obavy v USA z ovlivňování voleb Sorosovým mediálním impériem. Americká federální komise pro komunikace schválila Sorosův nákup více než 200 rozhlasových stanic, čímž podněcuje obavy z politického vlivu kontroverzního filantropa. Tato obří transakce proběhla díky většinově zastoupeným demokratickým členům komise FCC. V důležitém rozhodnutí před prezidentskými volbami v roce 2024 Federální komise pro komunikaci FCC urychlila schválení akvizice více než 200 rozhlasových stanic George Soroše na 40 trzích. Tyto stanice mají dosah k více než 165 milionům Američanům a jsou převážně ve vlastnictví společnosti Audacy, významného hráče na americkém rozhlasovém trhu. Rozhodnutí, které bylo přijato stranickou většinou hlasů, vyvolává potom obavy z možných politických motivů, neboť Soros je znám svými silnými vazbami na demokraticko-liberální organizace a politickými dary, jak uvedl Daily Guardian. Tři demokratičtí členové komise FCC hlasovali pro převzetí, zatímco dva republikánští členové byli proti. Klíčovou obavou zůstává, že Sorosovu investici do Audacy tvoří zahraniční kapitál, což obvykle vyžaduje komplexní prověření národní bezpečnosti. Podle pravidel FCC nesmí zahraniční vlastnictví v amerických mediálních společnostech překročit 25%. Soros však požádal o výjimku, čímž obešel obvyklý přezkumný proces, který mohl akvizici zpozdit až o jeden rok. Tak a nyní alespoň jedna zpráva z tuzemska. Obrana slovenských kulturních liberálních struktur. Ivan Trojan s dojemnou politickou agitkou na předávání medailí předsedy Senátu. V sobotu proběhlo udílení stříbrných medailí předsedy Senátu Miloše Vystrčila, během kterého herec Ivan Trojan upozornil na témata, jako je obrana nezávislé žurnalistiky a umělecké svobody. Trojan v projevu ale nezmínil skutečnost, že ona nezávislost je omezená servilitou umělců k politickému režimu. Ivan Trojan obdržel od předsedy Senátu Miloše Vystrčila medaili za přístup k talentu jako k daru, o který je třeba se dělit. V medailonku České televize a následném projevu vyjádřil čest, že mohl promluvit za všechny oceněné. Závisíme na společnosti, každý z nás má svou roli a jsme součástí živého organismu, kterému se říká společnost. Takto zahájil Trojan svůj projev. No a Trojan dále upozornil, že společnost může být nemocná a že nejlepší prevencí je zájem o druhé. Zlo se nejlépe uchytí tam, kde se lidé cítí opuštěni. Fungující společnost nás činí silnějšími, protože se necítíme sami, dodal herec, čímž zavedl téma k historii 20. století a jejím varováním před diktátory. No a varoval před politickou situací na Slovensku a v Maďarsku, kde vyjádřil obavy, aby se do čela vedení našeho státu nedostali lidé jako Fico nebo Orbán. Trojan se rovněž věnoval aktuálním událostem na Slovensku, kde jeho kolegové vstoupili do stávkové pohotovosti kvůli údajným útokům vlády na uměleckou svobodu. Ministryně hovoří o dekadentním umění, což je slovník totalitních režimů. Ředitelé galérií a novináři jsou propouštěni, pokud se chtějí věnovat kritické žurnalistice. Je důležité, aby se lidé postavili proti těmto praktikám, vyjádřil se Trojan. A já tady mám jeden takový příklad, který se týká právě ředitelé galerií. Tak si poslechněte, jak to bylo doopravdy. Slovenská ministryně kultury Martina Šimkovičová nechala
odvolat z funkce šéfku Slovenské národní galerie Alexandru Kusou kvůli nezdařené rekonstrukci budovy za více než 80 milionů eur, kterou projektoval otec koho jiného než právě Alexandry Kuse. Problém je v tom, že do budovy na mnoha místech zatéká, budova je podmáčená a dostávají se do ní i spodní vody z Dunaje. Takže samozřejmě tady se jedná spíše než o nějakou uměleckou svobodu, o ochranu, tedy dosti závažného, řekl bych, až politické korupce. No nic. My se budeme dalším tématům a vrátíme se i k těmto tématům věnovat i ve vysílání po 19. hodině. Protože to ve vysílání budu mít bezpečnostního analytika, pana Jana Schneidera, se kterým si probereme nejen situaci na Ukrajině, nejen situaci na Blízkém východě, ale i situaci právě třeba u nás, na Slovensku, ve střední Evropě, v Maďarsku, v Německu a v podstatě všude, kde se nás to týká. Takže já se budu s vámi za čtvrt hodiny těšit na slyšenou a znovu opakuji, že mým hostem bude bezpečnostní analytik pan Jan Schneider. Takže za čtvrt hodinky naslyšenou.